Zdravím všechny posluchače onlineschool.cz. Dneska to bude trochu netradiční, protože nepůjde o žádné vzdělávání, ale podíváme se, jak vůbec všechna videa tvořím. A potom, co jste viděli už to video, které popisuje, jak vypadají moje nahrávací prostory, se podíváme, jak to vypadá přímo ve střevech té tvorby, když natáčím v počítači. Když začínám natáčet, tak prvně začínám tady, v tomhletom kreslíři. Ten program se jmenuje SmoothDraw, je to ten samý program, který se používal, nebo aspoň používal v Canvas Academy a umožňuje mi to celkem dost věcí. Můžu tady kreslit rukou, kreslit rovné čáry, můžu mazat čáry, psát texty a tenhle program umí i spoustu nadstandardních zbytečných věcí jako razítka s trávou nebo razítka s motýlama. Kdybyste někdo věděli, co s tím, budu vám vděčný. No a tohle mi slouží tedy k psaní. Co se týče nahrávání, tak software, který používám k nahrávání, se jmenuje Camtasia. Není to jenom nahrávač obrazovky, ale je to i střihač, což se zrovna mě obzvláště hodí. Jeden z hlavních rozdílů mezi mnou a jinými tvůrci vzdělávacích videí, kteří to točí třeba naživo, že stojí před tabulí, je prostě ten, že z nějakého důvodu já nedokážu prostě mluvit bez chyby delší dobu. Jo, každá z těch modrých čar znamená nějaký kiks. Vždycky, když se seknu, tak zmáčknu nějakou klávesovou zkratku a ten program si zapamatuje a zaznačí mi, kde jsem udělal chybu. A já potom v postprodukci, při stříhání, to nějak opravím. Jo, opravuju to průběžně, abych neobjevil třeba nějakou chybu až úplně na konci videa. Ona ta videa na konci vypadají, kdo ví, jak je nemám připravená a jak tomu všemu nerozumím, ale v reálu to zní zhruba nějak takhle. Vítám vás v pekle. Vítám vás v pekle fyziky s integrály, protože to je hlavní téma, které mi bude... Kurva. No, prostě nějak takhle. Je tam strašná spousta střihu a s tím se musím nějak vypořádat. V surovém stavu to video má nějakých 15 minut a když ho sestříhám, tak se můžeme podívat tady, že má zhruba nějakých 10 minut. Z tohohle videa potom vytáhnu zvuk a jdu do dalšího programu. Ten program se jmenuje Audacity a pomáhá mi pročišťovat ten zvuk, protože ať už použiju sebelepší mikrofon, tak vždycky bude trochu šumně. Dělám zde vždycky dva kroky. Při nahrávání si vždycky nechám trochu prostoru, kde nemluvím, kde tam je slyšet jenom ten zvuk ticha. Ten zní zhruba takhle. A vy můžete slyšet, že to šumí, takže já tuhle tu oblast prohlásím za šum a tomu programu řeknu, ať tenhle ten šum odstraní z celého videa. Druhou věc, kterou potom potřebuju trochu doladit, je hlasité dýchání. Já to tady zkusím trochu přiblížit. Tak a vidím, že zhruba moje nádechy jsou většinou pod těma minus 40 decibelama, takže já tomu programu řeknu, ať všechno, co je pod tuhletu úroveň, trochu zeslabí. Ať to nadechování není tak brutálně slyšet. Potom je ten zvuk vyčištěný, vyjedu ho a vrátím se zpátky do Camtasy. Ten vyčištěný zvuk potom tady přidám. No a poslední, co potřebuji udělat, je dodat k tomuhle videu úvodní a závěrečnou část, kterou natáčím naživo. Natáčím to ve své kuchyni. Je to takový dost hybridní set, co tam mám postavený, někdy o tom užitě natočím další video, ale to modré, co vlastně vidíte, je jenom modrý závěs spuštěný z kuchyňské linky. Na začátku videa ještě přidávám tyhle ty elementy, které jasně řeknou, že se jedná o online school a kdo jsem. Tím pádem už je video hotové, uploaduju ho na YouTube a už mě čeká pouze práce s tím videem na webu a na YouTube. Na webu tomu videu potřebuji udělat stránku a taky úvodní obrázek. Tohle to nedělám já jsem totiž na grafiku neuvěřitelně levým a tohle to dělá moje partnerka. Já jediné, co tady u těch fotek pomáhám a dohledávám, jsou ty samotné fotky, protože to mě celkem baví, vím, co za tím videem je, takže můžu domyslet něco aspoň trochu rádoby vtipného, no a třeba jako tady, můžu do toho zamíchat i notnou dávku svého životního cynismu. No a potom už jenom potřebuju, když je čas, tomu videu dopsat i popis. Pro ty z vás, kteří radši čtete, než sledujete videa. Takže takhle zhruba vypadá ten proces, který je za tvorbou videí. Je to tak jako všechno, co tady dělám v domácích podmínkách, ale snad to nevadí tomu, aby ta videa vypadala dobře a abyste se z nich dobře naučili. Takže díky moc za pozornost a těším se na slyšenou u dalších videí. Mějte se.